Krásné odpoledne, já děkuji za pozvání, za organizaci a než vám řeknu pár slov já, tak já využiju toho, že jste tady všichni, protože si uvědomuju, že je pátek, je odpoledne, máte rodiny, máte děti a jsem vám vděčná za to nejcennější, co jste nám přinesli a to je váš čas. Já udělám jednu malou věc, Katka se možná bude zlobit, ale ona by vám to neřekla. A vzhledem k tomu, že teda se považuji za přítele člena týmu, tak já si Katko dovolím ti během za nás, jihomoravský tým, popřát k zítřejším narozeninám. Já si dovolím popřát hlavně zdraví, protože jako zdravotník vím, že je to nejcennější a když máte pevné zdraví, tak zvládáte potom všechny další situace. Zdravý rozum. Zdravý rozum Katka má, to už jsme se mohli přesvědčit. Štěstí samozřejmě, úspěch v koalici stačilo a hlavně, aby nám vyšly ty naše sny a plány, které se netýkají nás, ale týkají se naší malé republiky, která je jenom jedna a má jenom jedny hranice, takže všechno nejlepší. Nebudu vám říkat, co mi právě řekla. Děkuju, jo, ale já jsem slavila naposled před mnoha lety 40 a hodlám za mnoho let slavit 50, takže já vůbec nevím, o čem se tady bavíme, jakoby, jo? Jenom aby jsme si to ujasnili, já nestárnu teda. Přátelé, Katka už tady předložila, nebo řekla v rychlosti, nějaký program koalice stačilo. Já přiznám, že to je jeden z důvodů, který nás hodně oslovil. Většina z vás mě zná z doby covidové, kde jsem vystupovala jako zdravotní sestra, rozporovala jsem nějaké věci. Vy víte, že pracuji v zahraničí na specializované jipce a dost dlouho jsem o sobě četla, že nejsem zdravotník, dost dlouho jsem musela vysvětlovat přátelům, že si tam opravdu nelítám jen tak odskočit. Pak jsme pokračovali v dalších věcech a nakonec jsme se spojili a stali jsme se součástí strany, která tady vznikla a odešli jsme. To vy víte, že dvě nejsilnější základny prostě odešly. To rozhodnutí bylo velmi těžké, vy se na něj dost často ptáte a proto já vám řeknu, je to pro nás uzavřené téma. My jsme moc rádi, že jsme odešli, nechali jsme tam spoustu času, spoustu peněz, spoustu potu, spoustu energie. Ale nás to posunulo vpřed. Ono některé věci, které jsou hodně bolestivé a špatné, se časem vždycky ukazují jako ty správné. Ale v té dané chvíli to nevidíte. My teď s odstupem času víme, že to pro nás bylo to nejlepší řešení, protože volně dýcháme, můžeme pracovat, pokračovat v tom, co jsme dělali. A hlavně my jsme vždycky tvořili takovéto levicové křídlo strany. Ono to je asi i možná tou mojí profesí, protože já jsem celý život zdravotní sestrou, navíc věnovala jsem se čínské medicíně. Pro mě je hodně důležité propojovat tu alternativu, on ten západ s tím východem prostě má svůj smysl a já jsem to zažila i v tom Londýně, kde prostě ta alternativa se propojuje. A všechny ty body té koalice stačilo, jsou pro mě neskutečnou prioritou. Myslím si, že spekulovat o Green Dealu nemá cenu, protože tady kromě poslanců samozřejmě prdí i ty krávy a kvůli tomu jako vymlátit stromy je nesmysl. Stejně tak ty informace o CO2 už se dají dohledat, že jsou to jenom prostě cílené manipulace. A jak by řekl Vidlák, nesledujte Českou televizi a dozvíte se pravdu. Pro mě jako zdravotníka velmi důležité, aby byla prostě dál bezplatná péče, ale dostupná všem. Možná, že se zavedou nějaké poplatky za něco, já nevím, jo, ale je potřeba, aby každý z vás měl nárok na tu péči a abyste nemuseli mít strach zvednout telefon, zavolat obvoďákovi, tak jak to bylo během covidu, aby se vám dostala ta péče. Stejně tak je pro mě důležitý mír. Vy, co mě znáte osobně, nebo někdy jste se mnou potkali, tak víte, že v tom Londýně už jsem 25 let a měla jsem možnost zažít hodně. Včetně těch bombových útoků, které otočily úplně moje myšlení a i náhled na věci. Takže já se osobně vydám za panem Rakušanem na jeho setkání, jestli teda přežije Karvinou mimochodem, jo? Protože pokud ji nepřežije, tak nebudu mít možnost se tam za ním stavit. Ale pokud ji přežije, tak se může těšit na celý náš tým, který se za ním vydá. Tím svůj tým moc zdravím, protože bez kluků by to nebylo ono. Pro nás je to hodně důležité, protože
Jestli jste si všimli, tak to, co jsme prošvihli, je naše nejmladší generace. Já věřím tomu, že všichni máte děti, nebo máte vnoučata. Já mám 18-letýho syna, který ještě pořád žije ve školní bublině, přestože se tu bublinu snažím už 3 roky prorážet, tak je to složité, protože já jsem věřila učitelům, svěřila jsem mu svoje dítě a zjistila jsem, že ho v podstatě manipulovali tam, kam ho potřebovali manipulovat. A sami víte, že být v roli rodiče a dívat se na to, že to dítě je úplně trošičku jinde, než byste si přáli, je dost složité. Ale jako rodič víte, že to nevzdáte, protože to děcko je pro vás to nejcennější a je to váš hnací motor. Takže já tomu synovi tu bublinu neustále nabourávám a tím, že už mu teď bylo 18, tak on už má ty tendence se jako stavět a argumentovat, ale je to dobře, že se dostáváte do diskuze a on pak jde a hledá si informace. Takže nezoufejte, ty bubliny se postupně pomalinku budou prorážet. A jak říkala Kačka, my jsme včera byli v tom táboře, tam bylo hodně lidí, bylo tam i hodně mladých lidí a řešili jsme i to, že i na pracovišti vidím, že ty bubliny praskají. Tak jak nás dřív lidé odsoudili, nebavili se s náma, ztratili jsme přátele, členy rodiny. Jo, schválně zvedněte ruku, kdo z vás ztratil přátele nebo rodinu během covidu, s kým se přestali bavit kvůli názorům. Jo, to prostě se bohužel stalo, ale ti lidé se teď vrací. Vrací, protože už došli na to, že Česká televize lže, že ty informace, které jsou předávány, jsou zcela opačné. A ta realita se dotýká teď úplně všech. Ono ještě před půl rokem spousta lidí byla tak trošku sobeckých a mysleli si, že se jich to netýká, že se jich to nedotkne, protože oni jsou přece jenom ve státním sektoru, o ně se stát postará. Ale víte, kde nic není, ani smrt nebere. A pokud je ta truhlice prázdná, tak není co brát. A teď už se to dotýká i jich. A slibované navýšení peněz a podobně, ono je to sice hezký, ale ta realita je zase jiná. Zkuste se zeptat policistů, jestli jim teda přidali, a nebo jak na tom opravdu jsou. Takže když se vrátím k těm bodům té koalice Stačilo, tak nás to hodně oslovilo. My jsme měli nějaká jednání a já upřímně si myslím, že i kdybychom se dohodli s SPD, i kdybychom se dohodli s Trikolorou, i kdybychom se dohodli úplně s někým jiným, vždycky to bude někomu trnu v oku. Protože vy jste nás viděli prostě součástí jiné strany a tam jsme v té době patřili. Ale život je změna. A jak říkala Katka, my chceme to pozitivní pro tuhle zemi. A pokud cítíte, že někde něco hníje, tak samozřejmě je na čase s tama odejít a hledat jinou cestu. Pro mě je cesta ta, že celý ty 3 roky, co jsem do toho dávala energii, čas i peníze, protože mě to stálo opravdu hodně peněz, tak jsem věděla, že chci pokračovat. Katka dojela včera se Strasburku, že si jela, asi 8 hodin. Já lítám z Londýna, mimochodem bydlím v České republice, moje zázemí je v České republice, ale dost často čelím kritice, jako jestli mi to není blbý pracovat v zahraničí. Není. V Česku by mě asi momentálně nikdo nezaměstnal a hlavně díky zahraničí jsem měla možnost pomáhat lidem tady v České republice. Ale Katka ujela včera 8 hodin, aby mohla být na setkání s lidmi. Já jsem letěla den předtím z Londýna a v tomhle tempu jedeme prostě non-stop po 3 roky. Ať už jsou demonstrace nebo nějaká setkání, řešíme prostě různé covidové případy. A bylo by škoda přestat a nepokračovat. Děláme chyby, to je jasný. Ale z těch chyb se učíme a jsou z nás chytřejší, možná otralejší lidé. A já věřím tomu, že pokud se nám podaří dostat do toho europarlamentu, tak budeme pokračovat dál tím způsobem, jakým jsme pokračovali. Protože my jsme si ochutnali hodně. Ať už to byly intriky, podrazy, dehonestace, někdo prostě tráví vysílání tím, že na Facebooku vysílá o vás, jak jste hrozný a kde si, co si, a místo toho, aby si zametl před svým prahem. A pokusili se nám zničit biznis, to se jim povedlo, pokusili se nás připravit o práci, to se jim nepovedlo, protože můj zaměstnavatel není součástí Evropské unie a má zdravý rozum. A dokonce se nás snažili uplatit, dostávali jsme různé nabídky, které jsme odmítali, abychom si udrželi tu rovnou páteř. A já věřím, že když tenhle typ lidí obstál ty 3 roky, nebo ty 4 roky, tak prostě obstojí v tom Evropském parlamentu. A pokud máme všichni tak nějaký společný cíl, což máme, tím je naše republika, tím je zrušení toho Green Dealu, tím je zachování toho míru, té péče a další věci,
tak tenhle tým, já můžu říct, že určitě neselže, protože už obstál v té těžké zkoušce. Včera se mě paní ptala, jakým způsobem jí to můžem garantovat. Upřímně, v dnešní době a v tomhle životě máte jednu jedinou jistotu. A to je, že jednou umřete. To je prostě jistota nás všech. Jiná jistota není. Nicméně já si myslím, že naše skutky, naše činy mluví za nás a vám nezbyde nic jiného, než nám prostě věřit. A myslím si, že tak, jak já jsem řekla, že se můžu podívat lidem do očí, můžu se podívat do zrcadla, tak stejně tak to může udělat celý ten tým, který se postavil na tu stranu, stačilo a je připravený za vás bojovat. Neříkám, že nebudeme dělat chyby, ty děláme všichni, ale stejně tak, jak je na každém konci tužky guma, abyste to mohli smazat a začít znovu, tak stejně tak my jsme připraveni prostě z těch pádů se zvednout a jít dál, ale k tomu potřebujeme vás. Potřebujeme, abyste šli k těm volbám, abyste nám tam dali šanci a já vám pak můžu slíbit sama za sebe a za svůj tým, že my vás určitě nesklameme. My jsme připraveni pracovat, děláme to 3 roky, stálo nás to někoho partnerství, někoho to stálo prostě práci, někoho to stálo něco jiného, ale stojí to za to. A proč to stojí za to? Protože, jak jsem řekla už předtím, máme jednu zemi, máme jedny hranice, jeden jazyk, máme jednu měnu a je potřeba si to zachovat. Ta suverenita tady musí zůstat. Myslím si, že kolonii jsme byli dost dlouho, je na čase vypráskat tady tu vládu, která tam je, která z nás dělá otroky, najít zpátky tu českou hrdost, protože ten lev v tom znaku něco nese, on něco znamená a my všichni jsme to tak nějak zapomněli, sklopili jsme hlavy a začali jsme si utahovat opasky. Víte, vy jste se nenarodili proto, abyste pracovali a pak si utahovali opasky, vy jste se narodili proto, abyste žili, abyste si ten život prožili. A ten, kdo si jenom furt utahuje, tak jednou zjistí, že je utažený a nemůže dýchat. A nebude tam nikdo, kdo mu může pomoct. Takže je potřeba už nebýt bezohledný vůči svému okolí, je potřeba se začít dívat, co se děje. A pokud ten soused vedle vás už poklekává, že už nemá sílu, podejte mu ruku. Protože jedině společně jsme schopni tady k těm cílům dojít. Já nebudu už díl mluvit, já předám slovo Katce, asi vašim dotazům. Ale pokud byste měli nějaké jiné dotazy a nebo vás cokoliv zajímalo, určitě se na nás můžete kdykoliv obrátit. My za vámi zase znovu rádi přijedeme. A já vás poprosím ještě jednou, opravdu běžte k těm volbám a dejte šanci změně. Slyšela jsem už mockrát, jo, nemá to cenu, prostě nic se nezmění. A víte co, já jsem byla to samý. Mě ještě před 3 rokama politika nezajímala. Je pravda, že v roce 2012 jsem tenkrát šla volit prezidenta Zemana, protože moje maminka byla v terminálním stádiu a její přání bylo dát hlas panu Zemanovi. Takže tenkrát jsem řekla, že teda půjdu, že se obětuju a že teda ten hlas tam hodím. Byla to chyba, už tehdy jsem se měla začít zajímat o nějaké věci. To selhání je na všech stranách, i já jsem selhala. Selhala jsem, že jsem dovolila škole, aby mi vzala syna. Selhala jsem tady naší vládě, že jsem jim dovolila v podstatě, aby nás začali okrádat. A selhala jsem v mnoha jiných směrech, ale to všichni. A teď musíme všichni začít sami u sebe, spojit se a jít si pro tu naši zemi zpátky. Protože když se podíváte, co se děje s našimi důchodci, s našimi seniory, jak je okrádají, jak se k ním chovají, jo? Jak si vůbec mládež dovoluje se chovat ke svým rodičům, babičkám, dědečkům. To, co probíhalo během covidu, to pro mě bylo naprosto neakceptovatelné, ale naprosto. Ale zase, tak se chovali děti, tak se chovali vnuci. A či je to chyba? To byla zase naše chyba. Ono je jedno, že ten systém zasáhl, ono je úplně jedno, že přišel online život, ale my jsme to dovolili. My jsme prostě ti, kteří to mohli korigovat a neudělali jsme to. A teď máme jedinečnou příležitost korigovat to a vzít si naši zemi zpět. A já vás prosím, nevzdávejte to, vím, že jste unavení, vím, že jste někteří i naštvaní. Kdybych to mohla říct česky slušně a nemůžu, protože se vysílá, tak vám to řeknu, jak to cítím já, ale asi si to umíte všichni představit. Ale pojďme do finále. Tenhle rok je rok 2024. Vím, že to liptardi teď nebudou rádi slyšet, ale prostě mě ta astrologie, numerologie baví. Tenhle rok se obrací energie. Poběží 20 let pozitivní energie pro ženy. Ženy povstanou, ženy si půjdou pro funkce a ženy začnou napravovat to, co muži zničili. Ale je stejně tak rok dřevěnýho draka. Ta energie bude hodně rychlá. Musíme nasednout na tu správnou vlnu a jít po proudu. Nemá cenu se bránit. Ona ta digitalizace v některém směru přijde. Přijde online, víc svět, rozvoj a podobně.
a pokud s tím budete bojovat, tak budete trpět. Pokud se prostě přizpůsobíte tak, abyste si zachovali zdravý rozum, tak tím proplujeme. Ale je to rebelství, jsou to revoluce, jsou to velké změny. Takže já předpokládám, že takové ty konflikty, které začaly válečné, skončí, zejména ta Ukrajina. Některé se možná trošku rozmetají, ale v tu třetí světovou válku určitě nevěřím. Ale každopádně my máme jednu jedinou příležitost a to je vzít si naši zemi zpátky. Sledujte informace, věci se už dějí, už se jedná a až bude čas vyrazit směr na Prahu, prosím, přidejte se. Přidejte se a já doufám, že to datum padne velmi brzy. Děkuju moc. Já jenom doplním malinko, my jsme na tady to naráželi taky, že nám říkali, vy jste se dali ke komunistům, jako vy jste se zbláznili. Upozorňuji, my jsme zůstali nezávislí kandidáti, my jsme se nedali ke komunistům, ale hlavně jedna věc je, my tady všichni od té doby, co vznikl ten konflikt a co byli odsuzováni ruští sportovci a Anna Netrebkou nás nemohla zpívat, tak jsme se chytali za hlavu a říkali jsme si, jestli je tohle vůbec normální. Všichni jsme odsuzovali kolektivní vinu. Doba se mění. To, co bylo před 50 lety, už se nikdy nevrátí. ODS se taky dvakrát dostala vlastně do funkce, přestože v minulosti je rozkrádali a dělali. Teď se teda ukázali ještě jako větší trotlové, než byli. Ale někdy se lidi ptají, tak já vždycky říkám, tak se na tu Katku podívejte. Jako co na ní vidíte. Já na ní žádnou, že má nějakou ideologii, které věřila, za kterou šla. Já bych spíš řekla, že to takovej ten, abych to neřekla blbě, takový to sociální cítění spíš, jo, než komunismus. Ta doba je jiná. V podstatě, navíc ona je hodně let mladší jak já, takže já jsem v té době vyrůstala. My na ní nemůžeme házet hříchy minulých režimů, to už je dávno pryč, to bychom měli hnát zodpovědnost úplně někoho jiného. Ona rozhodně nikoho nezavírala, nikoho neodsuzovala. A naopak dokazuje x let, že prostě tu republiku má v srdci. Víte, já jsem viděla spoustu videí vystřižených a dělají to i vlastenci teda mimochodem. A pokud mě poslouchají, ať se chytnou za ten svůj frňák a trošičku se srovnají. Viděla jsem třeba Katka Konečná řekla to a to a je to vystřižený z nějakého videa. Když si to video dohledáte, tak zjistíte, že je to úplně jinak, že je to totálně vytažený z kontextu. Karel Kryl kdysi řekl, že politikům se nevěří, politik se prověřuje. A já jsem se toho chytla, protože jsme si prošli tady tou jednou stranou a řekla jsem, budu si prověřovat každýho, nebudu nikomu věřit, protože vždycky jediný, komu můžete věřit, jste vy sami. Vy sami se můžete spolehnout sami na sebe. Kdykoliv jsem se Katky zeptala na něco, co proběhlo někde, okamžitě jsem dostala odpověď, já jsem měla možnost si to i dohledat. Já jsem zjistila vlastně, když jsem se tak pídila, že vlastně Katka byla jediný český europoslanec, který nepodepsal covidovou zprávu. Dokonce tam psali nějakých 400 návrhů na změnu, já jsem si nějaký vyžádala, mám je na e-mailu, ještě jsem je všechny neprošla. Takže mě je úplně jedno, jestli Katka má ráda červenou barvu, anebo věřila ideologii, která se dávno změnila, protože se všichni vyvíjíme, že jo, před 20 lety já jsem byla hubenější, měla jsem blondětý vlasy, dneska jsem silnější a mám tmavší vlasy, ale to myšlení, prostě ty cíle a ta práce, ty výsledky by měly mluvit za nás. A takhle já to vysvětluji těm svým přátelům, protože když jsme vstoupili tady do té koalice, tak věřte mi, že lidi, od kterých bych to nečekala, začali být sprostí, začali útočit. Teď, když vidí po pár měsících prostě směr, kterým směřujeme, co děláme, jak to myslíme, tak začínají pomalinku zase navazovat kontakt. Já se na ně nezlobím. Jo, já jsem vyrostla v době, já jsem 75. ročník, já to prásknu, můj otec byl politruk, vyrostla jsem v armádě, takže já jsem měla docela tvrdé dětství a přesto mě to neodradilo. Já nemůžu vinit za věci, které se mi dějí, nemůžu vinit někoho jiného. Jako jo, to je ten alibismus a to je to nejsnažší hodit vinu na někoho jiného. Takže spíš bych jim řekla, ať si dohledávají věci, ať se dohledávají sami, ať neposlouchají internetoví žvanili, kteří prostě akorát sedí a furt něco kydají, ať hledají, protože to je jediná cesta. A tak asi tak.